Faceless Void, dobře. Time Walk, Cast Range Increased, dobře. 670, to je ten první skill, že jo, ten... Jo, jo, jo. To je dobrý buffík. Time Walk, Cast Point Increased, jo. Cast Point Increased 0,2, 0,3. Takže mu to trvá díl. Zase. Že mu to trvá díl, no, tak to může v některých situacích naopak být nerf. To tak... je, to je, no, to je trochu blbý. Time Dilation, no, Cooldown Increased... 18, 22, no, jako ono to bylo docela spamovatelný, no, řekněme si upřímně. Takže to, takže možná tady je to dobré, je to nerfík, ale... No, jako... je to nerf v kombinaci s tou další změnou, že vlastně ten slow změnili ze 7, 8, 9, 10 na 8. Jo, no. 8 vteřin trvá to, ten byl slow. Moc, ten byl moc dobrý, no, jako bych řekl. Hm. Takže to není to. Time Lock no longer deals double damage inside chronosphere. Jo. To jsem ani nevěděl, že dělal to. No jo, zkušený hráči. Takovej jsem já. Ale... Víš, jak jsem to říkal u toho Bashu? Jsem říkal, no. že u Voida mi vadilo to, že má malej ten damage na tom. Nope, už ne. A... Skull Basher dává 120 a že jsem rád, že to snížili. No dobrý, tak to zvýšili tady u toho, tak tam to snížili a tam to zvýšili. Hm. A já jsem si říkal, jako, že buď ať to u jednoho zvýšejí, nebo je u jednoho snížejí, a oni to udělali oboje najednou. Jo. A koukám, nerfly Aghanim, no, u Voida, že už teďka nezvyšuje trvání chronosféry. Já normálně už to... Jako takhle, já když jsem ho stavěl, tak jsem si vždycky říkal, ty vole, chci ho postavit, nechci ho postavit u Vojda. Teď není důvod. Teď fakt není důvod. Teď normálně jsem skoro přesvědčený o tom a teďka to jenom se musím rychle kouknout na to. Tady se kouknu na Vojda, Faceless Void, a jeho ultimátko je stovkový. Když si člověk koupil ten Aghanim, tak to znamenalo 60, jo? Dobře. Mm-hmm. V tuhle chvíli už bych si kupoval Octarine skoro, normálně skoro. Jo, jo, je pravda, že to, ty ostatní věci k tomu zdraví mana. To ostatní snížení cooldownu se ti prostě vyplatí, no, jako. Yes. Už prostě se nevyplatí koupit Aghanim, prostě koupíš Octarine a jsi na tom líp, jo. Tak, když se bavíme o Aghanimu, koukám. Gyrokoptéra předělali Aghanim, který fakt. Byl na ní totální, já nevím, no, mi přišel naprostej shit, protože to není předmět, který stavíš na pořádný carry gyrokoptéře, že jo? No, to ani náhodou to bylo to byl prostě takovej ten global push item ve své podstatě, no. Takovej, jako to si postavíš takový fakt jenom v některých hodně speciálních případech. Tak teď to předělali tak, že teda dostane nějaký jako postranní side, prostě side gunner nějaký zbraně. Sidegunner je střelce postranního, ne? Střelce, ne? Sidegunner, dobře. Postranního střelce, který bude střílet automaticky na náhodnou nepřátelskou jednotku v 600. Každý 1,4. Každou 1,4 vteřiny. A má to v podstatě stejný pravidla jako Rocket Barrage. Takže dali mu Razorovou ulti? V podstatě jo, no. Taková jako dvojitá Rocket Barrage bych to chápal. Trvalý ulti. Aha. Sidegunner? No. OK. To chci vidět. To musím vidět. To jsem fakt zvědavý teda. To normálně hned, jak to bude, tak já jdu hrát proti botům a vyzkouším to, protože to chci vidět. To zavání trošku jako... Trošku imba. No já bych neřekl, jako ono to je 1,4 za sekundu. Že furt je to předmět, na který musíš našetřit. No, a říkám, 1,4 sekund, jo, to je prostě realisticky. Jasný, no a nedává ti sám o sobě žádnou damage navíc. Náhodný target a tak, jo, jenom mi to přijde zajímavý, no. OK, base damage reduced by 4, jasně. Huskar, Berserker's Blood, mass attack speed increased. Oh, fuck you know. No, tak ono potom co Huskara totálně zabili v minulém patchi, tak potřeboval dostat něco, aby se aspoň trošku zrehabilitoval. Je pravda, že 60 jako attack speed, no, zase bude platit takový to,
to pravidlo nikdy neskákej na Haskara na nízkých HPčkách, že jo? No. OK. Invoked spell cast point increase. Invoker. Takže teďka invoke trvá nějakou dobu, zajímavý. Cold snap is now dispellable. Já vlastně to jsem už četl tam toho, že jo, ty přidání to. Ghostwalk cooldown increased from 35 to 45. Tohle, to se dá přežít docela, jako kdo, ty všechny ty jeho cooldowny se dlouhý, no, takže tam je to docela pochopitelný. Tornado vision reduced 600 na 200, taky absolutně chápu, že to bylo imba to. Tohle je prostě nádherný nerf, no. Forge spirit health, mana change from exort was exort base. Mana change from exort quas base to quas exort. Jo, OK, tady prohodili jasně, aby to dávalo větší smysl, quas exort je to. Jo, no jasně, tomu rozumím. Oni dřív měli to jakoby exort, že je health, kvůli tomu, že oni jsou fiery, že jo, takže to dává smysl, že jsou z ohně. A mana je teda ta ledová část a teďka to přehodili na to, že quas dává HPčka invokerovi a exort mu dává manu, že jo, a damage. Takže to dává jako, aby to mělo tu logiku toho invokera a ne logiku toho oheň led. Tak abych to viděl. Yes. A base intelligence reduced from... No to je ten nerf, jak krava, tylo. No nicméně tady píšou je poznámka, že jakoby base damage zůstala stejná. Ta se nějak neprojevila. Takže řekněme, bude mít méně many, protože zase, že jo, teďka tím, že nerfli to, že máš, že se ti zvyšuje síla kouzel s inteligencí, tak prostě potřebovali mu ubrat, protože invoker, když ho prostě ten člověk umí, tak je naprosto OP hrdina. Jasný, no, to jo. Ale Jakiro, toho mám rád, a co s ním udělali? Macropire distance increased z 900 na 1400, super. Macropire is no longer unit targetable. No to mám pocit, že nikdy nezáleželo na ničem. No, já jsem to teda vždycky házel. Na plochu, jo. Že jo. A Macropire is duration z 20 na... Ježiš, shit, jo. Oh, to má... půl minuty Macropire, no tak o důvod víc, proč stavět Aghanim. Když už na ně člověk našetří, tak se fakt vyplatí. Teda půl minuty, 1400 distance. No vlastně to je ještě bufflí, že jo, Aghanimem. Jo, ale to jo, teď to má cooldown. Jaký to má cooldown, sakra? 50? 60? Teď nevím, hele. Teďka se právě podívám. 60. 60, takže každou půl minutu to můžeš spamovat. Ježiš, shit, jo. To je skvělá obrana, nebo skvělá útočná ta věc teďka. Juggernaut. Healing Ward now follows Juggernaut by default. Ježiši, to je nádherný. Že to nemusí řešit. To je obrovský buff, tyjo. Prakticky už z něho dělají OP hrdinu. To je taková prostě jenom user-friendly záležitost. Přesně pro nás slamy. Keeper tak. Of Light. Movement speed increased from... A to Honza bude slavit, to má novýho Jelena. Ale to je krásný, to. Jeleni jsou rychlejší, je to jasný, no. 315 na 335, super. Bych chtěl vidět to, jak ho dobíhá krystalka, to s botama. No, torrent damage is now deal over... evenly over 8 ticks, jo. Zajímavý. Takže torrent teďka dává damage mezi 8 tikama. Zajímavý. Torrent stanuje teďka na 1, ne 1.53, ale na 1.6. To je taky takový kosmetický ten. Jste chtěli zaokrouhle, aby to nevypadlo tak blbě, no. Torrent mana cost reduced, no teďka je to levnější na tom, což to docela by mohlo být, no, jako to chápu. A base armor increased to, takže to bych řekl, že je docela buffík. Jako Kanka potřeboval trošku, protože si myslím, že ten hrdina je nic moc, teda v tuhle tu chvíli. Nebo nepamatuju si, že bych viděl Kanku vyhrát proti hrdinům, který v téhle metě jedou. No. Legion Commander, duel no longer ignores disarm and ethereal state on either target. To znamená, že... To znamená, to tady je poznámka, že jednotky, které budou mít hex, tak nebudou útočit během duelu. Takže v tomhle případě to je vlastně buff pro Legion Commander. Jo. Jo.
Dual Sentry, prostě jednotka, která bude mít Ethereal, tak nebude schopná útočit, tím pádem ji bude moc... Dual Scepter Duration increased from... to... No. Co? No? Nálepě tady máte ten scepter. Jako mluvíš se o Aghanim Scepteru? Jo, jo. Že Scepter dělal to, že byl nekonečný duel, ne? To pak změnili. Jak to změnili? No, to chceš po mně moc, ale já jako... No, Gen Commander, já vůbec teďka nevím, to já... Tady, reduce duration from until death to 4.75, v posledním patchi to změnili. Aha. Ale právě jakoby změnili, upravili to tak, že prostě zůstalo to, že ty jednotky, nebo ty co spolu bojovali, tak byli imunní vůči damage od všech ostatních. Takže si to jakoby vyříkali jenom oni dva mezi sebou. Jo, aha, aha. To byla jako ta změna. Jo, tak to chápu, dobrý. OK. Já jsem teda neviděl asi ten předchozí patch v tom případě. Frost Blast and Chain Frost slows are now independent debuffs. Oh. Takže se stackujou. To je krásný. Je to otravný. Chain Frost no longer jumps to zombies. Takže buffík. Možná? To je buffík, si myslím, že jo, protože aspoň to, víš co, dokud nemáš scepter, tak tím pádem si splejtoval na zombicích a to ultimátko bylo naprosto k ničemu v tom případě. Je to taky teda hodně specifický, že to je jenom proti... No, jasně. Undyingovi. Lifestealer. Only targets... Fifth level. Only targets ancients with level 2 a 3. Takže infest základní není schopnej žrát ancienty. To znamená žádný otravný Black Dragon, který by tam poletoval na začátku hry, se kterým nejsou nikdo schopný nic udělat. Super. Jo, to bylo skvělý, to mě bavilo. Tak nic. To jsem absolutně nesnášel. Takže takhle. Strength teďka roste víc, což z něho udělá víc tanky hrdinu, no. Prostě je tady snaha o to, aby se neschovával v enchnech, ale aby sám něco udělal. Jo, no, tak to už nehraju. OK. Lone Druid, Spirit Bear, Bear, Entangle now use pseudo-random, jo, tak to je klasický ten... To je taková celkově tendence posledních patchů, aby to nebylo o tom, kdo je RNGesus, ale... Ale to je víš co, tady na to mě baví to, že, jako, že to takový jakože, hej, jaký jsme ještě neudělali ty hrdiny? Mám pocit, že medvěd ještě má nějaký random. Jo, spoustu, tak uděláme to. Jsi si jistý, že jsou všechny? Jo, asi jsou, já se nebudu koukat, ale... Ne, jsme zapomněli, tak to dáme do dalšího peče. Asi jsou, no a pak další. Hele, není tam ještě někdo random, a jo, mám. No, Agility Growth Increased u Luny, takže tady máme buffík malinký. No, buffík malinký, je to docela dobrý. Magnus, Base HP Regeneration Increased na... Má lepší regeneraci, no, pěkný. A... Pojďte, 4. Jako Magnus mě nikdy neděsil tím, že by měl malý base damage, nebo velký base damage, nebo malej, těžko říct. Mě spíš děsil tím, no. Spíš vždycky děsil jeho schopností použít RP a zabít mě. Takže jdeme dál. Dusa. Stone Gaze Damage Amplification Increase. No, já si myslím, že tam to bylo trochu nutný. Takže buff, prostě 50% amplification na všech levelech. Teďka to je pěkný, no. Ze 6 se dostalo 7 maximum. Takže první do ultima... To je dobrý, jo. To jo. Reduction. Ta tady snížili teda Stonegate slow, no. Takže jsou spíš schopný dohnat s tím. To je dobrý podle mě rescale, jakože to změnili takhle. Tak, pak tady máme Meepa, lehký buff, base damage zvýšená o 4. Jasně. Scepter máme rána, jo. Tak, co tam je? Pasivně spouští Starmstorm každých 8 vteřin. Když nejsou jednotky, na který by to mohlo skočit, tak ten spell čeká, než se objeví, na koho by to mohlo padnout. Jo. Aha. A nespouští se to, když přítel nevidíme ránu. Jo, jasně, aby člověk nechodil v neviditelnosti. A nepadaly z nebe hvězdy. A to by byla sranda.
Škoda, že se to nestekuje, ne? Že by si chvilku nechal dobře, přátelé, a pak bitches 20... Padá hvězda, něco si přeji, přál bych si HPčka, pozdě. Jo, to by bylo super, kdyby tady, kdyby to šlo zkombinovat s tím, s Octarinem a srazil to ten cooldown na 6. Jo, že by tak spadalo každých 6 vteřin. Jo, mně se teda zdá zajímavá ta, že vždycky Aghanim byl prostě na zvýšení, na zlepšení ultimátka, že jo? Jako... A to už poslední dva pače, no. Tak jo, poslední dva pače tak... už to... To že to jako tendence vylepšoval, ale to jsem si teda vždycky říkal, když jsem hrál, jako jaká by to byla, jak by to bylo krásný, kdyby to nebylo jenom to ultimátko, ale kdyby to u některých hrdinů prostě vylepšilo třeba, i ty jiné věci. Jak jsem říkal, že jo, ten můj včera totální nerv, že jo, kdyby Spectra měla Aghanim a dostával a 50 bylo to, 50% byl ten dispersion, víš to? Jo, jo. můj nerfík, že jo. Morphling. Replicate damage dealt increased 50, 80, jasně, aby ty repliky byly lepší, no. A hybrid cooldown reduced, jo, to jsou ty, jasně, pokud má scepter, že jo, tak se dělají ty hybridy, jo, no. Takže ta je buffík, no. Naga Sirena. Mirror image illusion damage increased. Tak to máme to. To je docela dobrý, to je pěkný. Jo, to je hezký buff. Song of the Siren Scepter Regeneration Rate Increase. Oh, fucking hell. Mně přišlo už předtím. Aby aspoň někdo postavil Aghanim. No to mi, říkám, mě už to předtím přišlo dobrý. Jo. Song of the Siren now affects units like golems. Jo, protože oni nemají tu, jasně no, to dává smysl. Tak to je pěkný buff, no. Takže že by se zase tam Naga začala hrát jako ty v té jedničce a dvojce, teda v dvojce. Člověk nic z něho neviděl, co to je. Další, Nature's Profit. Odměna za stromečky zvýšená ze 14 až 20 na 18 až 24. Jo, ale to si myslím, že není špatný, aspoň si rozmyslí jen tak spamovat je. Když teďka za ně bude víc prachu. A zároveň vize, kterou poskytují, tak je snížená na 500. Jo, to dává smysl, no. Jako the Nature's Profit je furt jako dost silný, takže. Necrophos, Reaper's Sight snižuje, teďka scaluje ten respawn, což se mi zdálo divný, no. Jako, jo, že... jo, bylo to jako na začátku dost jako znát. Ne, to bylo blbý, když prostě člověk by měl 20-sekundový cool respawn a najednou měl 50 kvůli tomu, to bylo prostě fakt jako k ničemu, no. Teďka člověk dostane plus 10, plus 20, plus 30. To dává smysl, no, a Reaper's Factor Increase. Ale no, jo, jako na to, zase na tom prvním lovu možná to bylo moc slabý, mě přišlo kolikrát. Takže je to taková úprava, no. Je to důležitý, no, aby tohle to jako že zase za těch, to potom možná za to nestálo ani za tu manu, no, kdyby to prostě zůstalo na těch 10 a tak, takže jako tohle je dobrý. Nyx, fix carapace not preventing damage from spell immune attackers damaging you. Damage from spell. Jo, když oni byli imunní, tak je to nestanlo. Tak je to nestanlo a dalo ti to tu damage. Jasně. A base to HP regeneration increase from, jasně to, 25, to je krásný, no, takže takovej malý. Takže bude prostě víc tank, no, řekněme, nebo může jasný. Víc roamovat a... Jo. Omni Knight, Degen Aura no longer pierces spell immunity. Oh. Aha, nerf jako prase. Škoda. Scepter na Orákovi, OK, dobře, to bude překvapení. Purifying Flames cooldown. Tak tady máme tyjo, že by Kerry Oracle. Protože jako... Ono, hele, představ si to ještě s tím, jo, jako to už pak ani není to v lidských schopnostech, ještě mít na něm Octarine. Každý 0,8 vteřiny. Dá 0,8 se to dát 75. Na ten autocast. Ty jo, no. Yeah. Outward jako Devourer, protože... OK, tak schválně, co to bude, protože tohle bude muset být nerf jak král, já tvrdím, že OD je OP, ty jo.
No jo, to ví, že jo. Steel snížili inteligenčně, jo, dává psu. Já bych řekl, že ještě málo, to maximum na tom čtvrtém levelu by to mělo být 3 maximálně, protože ten Steel je humus absolutní. A to se nemůžeš úplně zabít, no. Jako no. Myslím si, že hele, nerf, který si zasloužil. Co, takže co dostal, Orb že snížený Manacles, Steel? Absolutně souhlasím. Moc. Yep. Astral Imprisonment Cast Range Reduced. Mhm. To z toho nejsem ale nadšenej. Jako myslím si, že Nerf Hammer dopadlo hodně těžce, no. No jako, no. Ale ten si ho zasloužil, já bych řekl, že z toho vyšel ještě dobře, tyjo. Jo, jako. Hele, jako já osobně se teda divím, jako že OD se začal hrát docela pozdě, protože on byl dobrý, já si myslím, že byl dobrý celou dobu, nebo hodně dlouhou dobu, než se začal fakt jako hrát. Ale to jako ten Nerf Hammer si fakt zasloužil, no. Dobře. Mm-hmm. Stifling Degrenau does a real physical attack for 60 plus of your attack damage. Oh. Ježiši. Na Fantomce, Phantom Assassin. Fantomka v tuhle tu chvíli, když hodí tu svoji díku, tak nemá prostě daný nějaký damage, kterým ubírá s šancí na kritikál, ale dává na čtvrtém levelu aspoň 70% jejího damage plus 60 to. To znamená, že když prostě člověk má itemy, který mi dali 2000 kritikál, tak je šance, že prostě na tuhle tu dagger přiletí a má 2000 kritikál a zabije tě na jednu dagger. Tak to je hnus. To je, co jsem z toho přečet, teda. Takže no, nicméně... Phantom Assassin, hele, já to vidím na Netherlands, jasně. To Netherlands, nebo jak se to jmenuje? Ta čočka. Etherlands. Jo, Etherlands. Etherlands, Octarine Core a zbytek Divine Rapiery, tyjo. A spamovat. A spamuješ díky prostě, víš to, na dálku. Tady... Přeskočím to, že Fantomka dostala nerf, co se týče rychlosti otáčení, prostě jí to trvá díl. No. Ale hlavně jo, já mám strašně rád Fénixe. A Fénix dostal buff jako prase k ultimátku. Oh. Že teďka třeba 7, 10 a 13 útoků, aby zničili vajíčko. To je krásný. Který teď, jo ale to je Scepter, OK, Scepter. Tak to jsem byl nadšený až moc. No, takže nic. Tak nic, no, tak budeš muset stavit Scepter, no, tak do našeho bomba se furt nehodí. Na Scepter 7, tak nic, jdeme dál se mnou. Increase Legendary Orb Speed by 1. OK. Super. Hezký. Dobrý, jo, tak. to je buff jak kráva, já mám pocit, že tady se teda mění meta, jako najednou, tyhle. Dobře, Pagna. Ice Frog, nerf please. Netherward now treats illusions as creeps for a hit count calculation. Pogna. Creeps. Tomu upřímně nevím, jak si to vyložit. Já nevím, co Netherward dělala jako creep count calculation, no. Jdeme dál. Asi budu muset dostudovat, jo. OK, Razer. Static link break distance increased by 100, no, to je, aby člověk mohl líp. Jasně, aby se dal chaseovat, no, což já jsem měl pocit, že to stejně nějak jako jde z well až do well, tyjo, když mě Razer chaseoval, tak jako Static Link mi přišel, že nemá vůbec žádný break distance, ale dobrý. No ne, ale teď ho zvýšili, ne? No teď, právě. Teď jakoby se, no to znamená, to je buff pro Razera, protože musíš být od Razera ještě dál. No a co já říkám je, že jsem nikdy neměl pocit, že to jako mělo nějaký limit. Jo, takhle, takže, jasný. Takže jako... To, že to zvýšili, tak to už znamená, že mu nikdy neunikneš, to. Ale dobře. Ricky. Přidanej do Captain's modu, to je super, mu dát nějaký velký změny a přidat to. Blink Strike Damage. Jo. Dobrý, zvýšený. Já si myslím, že do určitý míry s tím i souhlasím, že mi přišlo, že na early game on byl docela nerflej dost. Mhm. Hlavně prostě stačila dobře umístěná sentrina a Ricky byl v hajzlu. Přesně, no, což je vždycky to. A Tricks of the Trade. 0.4, 0.3. No a hlavně snížili cooldown na tu ultimátku ze 40 na 40, 35 a 30, takže... No já si myslím, že to docela dává smysl, protože v tom Captain's dostal buffy, no, tak by se mohl občas i objevit.
No to jsem teda fakt šťastný jako tenhle support. Jo, jasně, na pubu se hraje furt, ale já myslím, že tady jako vyloženě je vidět i s tím, že jo, přidali ho do Captain's modu, že prostě tlačí na to, aby se hrál i na kompetitivní tak scéně. Tak já bych ho viděl rád, to je jako s kompetitivním, to rozhodně. Jakýkoliv nový hrdina je vítaný. Mm. Fate Bolt damage increased from 70, blablabla, no tak jako to je super, Rubik potřebuje to jsem fakt nadšenej. No, dual field increased, je ještě lepší, ty jo. 22%. A turn rate in... No takže se rychlejc otáčí, což znamená, že rychlejc krade. Skvělý, dobrý, já jsem, to je zase. Počkej, Rubik... neznamená turn rate naopak, ne, naopak, že mu přidali dobu, jakou potřebuje na to, aby se otočil? Ne, turn rate je rychlost, jakoby to otáčení. Způsob jo, rychlosti tak... otáčení je. Rate, víš co, to je to slovo důležitý. Ne turn duration nebo něco takovýho, ale to ne. Jo, jasný. Ti nevím teďka, ale teďka bych se nevsadil bych se. Jasný, ale, tak čti dál, já se tady podívám. Ale ve výsledku jenom mě to tak jako zase se snaží vrátit TI dvojku, tyjo. Kdy Rubik se pikoval, to bych řekl docela soustavně. No. Sand King, Sandstorm, max channel time rescaled from, no tyjo, na z 80 na to. Já mám pocit, že 50... Že to je pravda, že prostě na začátku ten Sand King, ten Sandstorm měl docela malou výdrž na to, kolik jakože to dávalo to, a teďka bych řekl, že to, když to hodili na 50, jak se to vyplatí na každém tom levelu, a 80 realisticky bylo až moc, zbytečně. Nikdy nebyl důvod, to by to mělo 80 duration. No, Shadow Demon, Disruption Illusion Damage Increased, z 60 na 75, já jsem zrovna, kdy to bylo, včera jsem ho hrál, ne, Shadow Demona. Jo, jo. A mluvil jsem o tom, jak úžasný je, že má těch 60% damage, že to je síla jak kráva, a oni to zvýšili na 75. Tada. Tyjo. So Catcher Cooldown Reduced, to je buff jak kráva, tyjo, ten Shadow Demon. Taky hezký, no, fakt on potřeboval, si myslím. No, asi jo, no. Akorát, že ten, no, koukám, že ten early furt nebude, že jo, 30. dává na začátku, takže to dává smysl. No. Shadow Fiend, Requiem of Souls Damage Lines Travel Distance Rescaled, takže teďka letí tisícovkou furt, no dobře. Na začátku, no ježiši, co to je za rozdíl, tyhle 25-kový, tyhle, to se jenom Icefrog řekl, já tam udělám nějaký arbitrální rozdíl, tyhle. No. Asi tak, no. Requiem of Souls Starting which increased, with increased, ahahaha, 125. Tak to je teďka, že už nepůjde dělat ten, co? Je to co myslím? Že nebudeš moc dělat takovej ten Shadow, víš co, Shadow Blade, přijdeš na jako, hrdinu. Jasně, jako, jo, tu bombu. No. With rescaled from, na 425, dobrý. Septernal jsou increased Necromastery max souls na 46. Zajímavý. 46, ale je Scepter, jo, jasný. Jasně. No, ale zajímavý, Shadow Shaman. Další. Splash. Tady je. Serpentward Splash Mechanist Rework. 75% Splash in 175 AOE. A předtím to bylo 100% Splash v 50, 75, 85, 40, 75, no prostě je to upravený, no. Předělali tu mechaniku lehce. Yes, Last word no longer slows. Jsem docela rád, protože hraju většinu proti němu, nejasním. Arcane Curse base duration reduced from 7 to 6. To vypadá velký nerv, že bude. Arcane Curse now slows movement speed. Aha, jo, dobrý. Už jsme doma. Arcane Curse... takže teďka Arcane Curse je to, co tady dává tu movement speed slow a... Je tady cooldown increased, jasně zase zvětšený, takže je to takovej ten polonerf, polobuff, no. Glaives of Wisdom. No, myslím si, že nerfli trošku Glaives of Wisdom, no. Že teďka na nejvyšší úrovni nedávají 90% damage, dle inteligence, ale 80, no. Tak. Jasně, jo. Dobrý. Mystic Flare, Scepter Duration increased. Na 12 vteřin, jo, jakože 12 vteřin ti padají. Ale
pořád platí same damage per second, no, tak ono... Co? Jo, jasně, ty jich nastekuješ 2 miliony, že jo? Jo, to je pravda, to je pravda. Takže to má nulový cooldown. Ne, nemá to nulový cooldown. Má to 5 vteřinový cooldown. Má to 5 vteřinový cooldown na třetí úrovni, no. No to znamená, nastekuješ 2. No, který budou trvat 12 sekund a vyběhne z toho každý během chvilky. Tak nevím, no, jestli jako to může fungovat jako na zónování těch hrdinů, aby se vytlačil, prostě vytvoří oblast, kam nikdo nepůjde. S EUI 0,3. No, furt schůdky kolem Roše a tak, no, ale to jsou taky hodně specifický místa. To Skyward Rage je nehratelný. No, to je Scepter, že jo? Se bavíme o Scepter, no, Skyward jinak jako byl nedotknutý. No, dobrý, no. Tak, Sniper, Shrapnel jako, Damage. Jestli to chtěli udělat víc useless, no, tak se jim to povedlo, gratuluju, no. Nevím. Tada. A nebo to bude úplně jinak, jenom si to neumíme vyložit. Já nevím, mně přijde ten Skyward Mage, jakože, že prostě si řekli, hele, nebylo by skvělý, kdyby to ulti fakt stálo jako kdyby ten Scepter fakt jako nikdo nekupoval. Jako předtím ho nikdo nekupoval, ale co kdyby ho fakt nikdo nekupoval. Si řekl, jo, to je dobrý nápad. Fakt ho nikdo nekupoval. No to jo. Shrapnel Damage Increased. Nevím, jak se na to mám kouknout, nikdy jsem neměl pocit, že to mělo jen malou damage. Mm. Jenom buff definitivně, jako. Sceptral Dagger Slow no longer goes through spell immunity. Cože? Takže nebudu moc kajtit. Piči. Si pamatuju což je super, včera. Protože Spectra prostě dostala nerf. No dobře, jo, ale jsem jí hrál včera, jak mi to nevadilo moc. Ale hum cooldown increased. Dobře, to dává smysl, jakože to je velký ultra. Teda ty minuty jako na všech úrovních, ale 140, 130, 120, no. Unstunnable. Iluze teďka už nejsou nestanovatelný. A agility, growth snížený, no, tak se Spectre jako snížená značně. Takže Spectre a OD zatím teda dostali do držky. No, to jsme očekávali, no, jako. A tak. A teďka Storm Spirit má svůj vlastní Scepter. Spectre. No, cost electric vortex to be ability around hero. Takže, ježiši, on při... Black Hole? Slyším Black Hole? Jo. To je Black Hole? Ty vole. To tak vypadá, no. Že bude přitahovat všechno, co bude... kolem něj. Ježiši, to jo. to je zajímavý, to jo. Takže Stormhole. Stormhole, no, to jak jsem Enigma. Já se koukru, jaký vlastně má EOI Enigma. Mrkni. Že to mě teďka zajímá. No? EOI je 420. Tak tohle má ještě o 50... A duration je 4 ty, jo, což mimochodem to je interruptnutelný, jo. A Stone Spirit má Electric Vortex 2,5 a je to neinterruptnutelný a slow duration je pro něj 3 vteřiny. Tyjo, to je silný, to je strašně silný. To je až moc silný. Jako je to Scepter, jo, ale to je jako ten no-brainer, bych skoro řekl. Hmm. No prostě snaží se Storma nějakým způsobem procpat zpátky, no. Ty na vole, farmitmu je... Aghanim a... To je moc, jo. No. Uvidíme. Jsem na to zvědavej teda. Ale další je Sven. Sven zase posiloval o něco mý Huxny, takže má... Leg day zase men... to vynechal. Ty vole, no tak. Svene, sakra. Sníženou rychlost v opět na 290 base movement speed, no. No, Terror Blade, no, toho jsem snad v životě neviděl, takže to je hezký, že mu dali to. Přidali mu armor, no, tak. Dobrý, jako neuvidíme furt, ale jako dobrý. Ale bude mít víc armoru. to je fakt, člověk ho vidí jenom, když hraje all random, no, jako jinak to. A to ještě, to je takový to, jako, že kdo naswapne, OK, tak randomu jinýho, to jo. OK. Whirling Death, debuff duration increased
from 11 to 14 second. Zajímavý. Reactive armor regen a armor per stack increase from... Ježiši! Oh, nice, Timbersaw je zpátky. Slyším něco takového. No, to teda jo. Sakra. Že se teďka zvýšil se regen a armor z jednoho na 1, 1, 2, 1, 4 a 1, 6, tyjo, což je super. Tyvo, kolikže to má steků, já se podívám, kolik může 20. steknout na nejvíc. 20. 20 krát 1,6, jo, to není zlý. Ježiši, to je humus. No, Tinker, Rearm Maracost reduced, no. Oh, super, super. Rearm can no longer replenish Pipe of Insight. No jasně, protože změnili ten způsob, jakým je to dělaný, takže chápu. Base intelligence increased from 20, no tak... Já bych řekl, že to trochu padl. No padl hodně, že jo, od té doby, co zrušili to, že může farmit enchny, tak šel do hajzlu. A zmizel úplně. Pravda. Trient, tak to se zhrávají, protože to mám rád. OK, to je jasný. Nature's Geist, 3 Surge, Great Gradius. Z 375 na 350, no jako. Nature's Geist, ty jsou prostě dobrý. A Surge, Gradius, Reduced. Jo, počkat. Surge. From... Co? Surge, Great Radius, Reduce. To ne, prostě zmenšili oblast, v jaký on musí být od stromu, no, jo, aby... Jasně, jo, už to vidím, jasně. Nature's Guys Movement Speed Increased, to je pěkný. Leech Seed Cooldown Reduced, ale jsem rád, to je a dobrý. 7 vteřin, ale to je hezký. To je dobrý, to já bych řekl, že pěkný buff. Nejvyšší úroveň. Troll Warlord. Range Whirling Axis Cooldown Reduced. Lehounce, chtějí ho zase vrátit zpátky, ale bojí se, aby... Aby zase aby z něho nedělají, zase... jasně. Max tax jako increased from 6 to 7, to bude zajímavý, jo. Uvidíme, no, mohl by se po lehounku vracet. Task. Walrus kick cooldown reduced from 12 to 8. To docela chápu, protože ten Aghanim prostě nevím stavět, bylo vždycky jaký zvláštní. A Walrus kick damage increased... No, já tomu rozumím, protože fakt jako na něm bych řekl, že se to nevyplatilo vůbec dělat. Jakože jsem to snad v životě neviděl, realisticky. Takže asi tak, takže tomu rozumím. A to... je další. Tombstone now treats illusions as creeps for hit count calculation. Treats illusion as creeps. Takže to bude znamenat, že budou vznikat zombíci i na iluzích? Ne, já už chápu. Iluze nedávají damage do toho, do Tombstoneu. A nedávají damage do té vardy. Jasně. Jo? Najednou se chovají jako creepy. Takže dobrý, takže to znamená, že když ti k tomu přilítne Phantom Lancer k Wardě, nebo k tomuhle tomu... S armádou, tak je to nezničí během vteřiny. Přesně tak. Jo, to je dobrý, už jsme pochopili tam. Takže velký buff za určitých okolností. Za velice specifických situací, je to obrovský buff. Magic Missile, Thunder Scaled from, jasno, takže za začátku to není tak dobrý, jo. Upravuju to tak, aby to bylo, aby to scalování bylo nějaký trošičku, aby to hezky vypadalo. Aby to dávalo smysl, no, jako. No. Viper, poison attack is longer and attack modifier. To je trend, který jsme viděli docela jako běžně. Takže to znamená... že takže Eye of Scary, Mask of Madness a tyhle ty věci prostě teďka můžeš stavět. Zajímavý. Visage. Cloak Correct Charge Time Reduce from... No já jsem ho teďka poslední dobu neviděl, takže docela chápu, že tady buffujou. Minimum Damage Threshold Increased from 2 to 15. To znamená... Ty jsi hrál za Visáže trochu, ne? No, ale úplně minimálně. Stoneform Stun Delay Reduced. No, jako je to buff, no. Buffly Visáže, takže asi se vrátí víc do toho. Shadow Ward Cast Rage
Je to taky půl jedný, jo, a tady třeba Vojta musí jít do práce, jo, zítra. Já do nemocnice. My jsme tak hodný, že nahrávám tohle video. No. Na který nikdo nebude koukat, protože bude mít 2,5 hodiny. To bude stáhlý sobě ve 3 videích, to třeba. No, dobrý. Fatal Bonds, cooldown reduced from 25, no to je pěkný. Shadow War, jasně, taky. Jo, krásný. Super, super. Takže tady máme buffíky, jo. Flaming Fist damage change from 40% chance to... Fucking hell. Prostě bude menší damage, ale bude na ní mnohem větší šance. Jo. Jako mnohem větší, jako vždycky. Jako 100%. Aha, super, super. Weaver, já jsem říkal, že má teďka buffík už jenom kvůli tomu Lincolnu, tak schválně. Timelapse now disjoints projectiles. To dává smysl. No, to ano, to je logický. To by se mělo dít, ale je to buff. Timelapse scepter cooldown reduced from... Ty vole. Ježiši. Bude skákat no, furt. Když máš scepter, tak každý 16 vteřin se může vracet v čase. Já mám pocit, že by měl být core teďka Octarine core na něm. To jo, no. 24. To, tak často, jak hodí ten, jak dlouho trvá ta Magic Flare, jo. Weaver now loses units collision immediately when casting Shikuchi Redden after fading. Takže v tuhle tu chvíli může probíhat jednotka, takže to je buff, takže on dostal takže buff. Prostě face má hnedka jak zmáčkne čudlík. Přesně tak. Added Scepter to... Oh, ok, to jsem zvědavej, jsem zvědavej. Winterweaver mám sakra rád, tak ukaž. Tak, schválně. Arctic Burn to be a toggle and drains 40 mana per second. Activation mana is the same as the current. No longer has limit on number of attacks per target. Takže může... Ok, takže si ho může přepnout z klasického režimu na mana vysávací. Jo. A může prostě po dobu, co má puštěný ten první skill svůj, tak vysát manu z nějakého cíle. Same current. A ještě teda, tohle je super, snížili cooldown na ultimátku z 2 minut. Ne, počkej. Causes Arctic Burn. Arctic Burn je... To je ten první skill. Ten první skill, já se asi teďka vůbec nejsem jistý. Ale Arctic Burn je ten let, ne, to co to říká, jestli to správně chápu já, je, že teďka to nemá cooldowny a tyhle ty hovadiny, ale místo toho ti to saje manu, 40 many za sekundu, že jo? Jo, takhle, takže s tom můžeš lítat kdy chceš. Přesně tak, ale saje ti to 40 many za sekundu. Sakra, tak to je dobrý, to je dobrý. No, ale to scepter, že jo, zase. Je to scepter, ale na druhou stranu Wyvern, jo, ale Wyvern je schopná tím, že má prostě, je schopná to nafarmit. Jo. Má na to prostředky, jo. Tak ještě ale Bloodstone k tomu koukám. Sice teda teďka jakoby nevím, jestli se to ve výsledku až tak jako moc vyplatí, ale... Ale tak jako, ale to poletování je dobrý, že jo, a ten... Poletování je hlavně zpomalení vždycky, když chceš, že jo, bez ohledu na cooldown. No, jako chci momenti, to... Kdy... Ale no? Já si to dokážu představit i skoro jako carry to do určitý míry. No, jako minimálně si schopnej to naprskat během chvilky na celý jejich tým, který to zpomalí jako prase. Jo, tak to bude o to, no tak ono bude mít dost many. Už jenom tím, že postaví septe, tak dostane manu. No to jo, ale to je hovně relativně. No. Plus, že jo, tak stavíš Jules na ní a tak, regenerace, no jo, dobrý. Na to jsem zvědavý. Mortal Strike now does critical hit for double the value when attacking non-heroes u Wraith Kinga. Tohle si myslím, že je podpora Wraith Kinga jako junglera. Jungle. To je jungle Wraith King. Což mě vůbec nemrzí, protože Vojto, jak já hraju Wraith Kinga. Jungle Wraith Kinga. Jako Jungle Wraith Kinga a hlavně moje klasický to. Hele, daří se mi v džungli, já hrašu Aghanim. Moje klasika. Proč ho nebuffli Aghanim? No jo, no. Zeus, static field damage reduced. 11% bylo moc.
Souhlasím. Lehonce, ale lehký nerf. 10% je rozumný, jo. Static field no longer disables blink dagger. To taky dává smysl, protože tomu stále... Jo, jo, rozumím. To je jak aura u toho, kdyby to dělala, jak ne, u Necrofose, to by bylo. Thunder's God Wrath damage reduced from... Lehon, no jo, jo, tak je to nerf z Use, no. Je to nerf, no. Ale jo, no, jako chápu ho, no, protože jako on byl hnusnej, no, v nějakých momentech. Takže dobrý, to jo, my jsme to dokázali, projeli jsme to všechno 2 hodiny 15 minut, to jo. A teď to můžeme, já jsem Honzovi slíbil nějaký výcud, tak mu to pošlem ty 2,5 hodiny. Přesně, no, ať si to pustí v laborce a tak, to je super. Takže díky, že jste tohle to sledovali, pokud jste to sledovali, já děkuju Vojtovi, který to tady se mnou proto, protože já jsem ho dostal k dotě, takže to dává smysl, aby jsme tady projeli. A od té doby tě to učím, no. No, je to tak, bohužel, je to tak. Takže já si sundám svou alchemistickou čepici a půjdu spát, nebo tohle dám na render a půjdu spát. Tak dobrý, tak fakt díky, zatím se mějte vy lidi a čau. Čau.